Takže přátelé, hned tady od Křepického transformátoru se musíte dát zase tady doleva. Ty kravičky už tady možná v dubnu nebudou, nebo budou o 30 kg těžší, ty jalovičky, ale důležité je, že ne sem, ale jděte tady po modré. Tady je modrá. Celou dobu až na můstek jděte po modré. Taková rada pro vás. Takže nebojte se ničeho, trefíte.